Čau, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Birchwood Map. A no, je další klasická mapa. Jak vidíte, je to mapa z 1. srpna roku 2016, takže už skoro 2 roky stará. Dneska teda máme, co dneska je neděle, 7. ledna, teďka je 4:10 dopoledne, tak stopky běží. A jak vidíte, tak kdo je na Facebooku, tak o tom ví. Ve čtvrtek ten hlavně přišel počítač, dával se na fotky, takže ukážu jenom rychlosti, jaký mám nastavení. Takže mám klasický shader resource pack, shader mám tady Chocapic 13v6 height, mám nějakých krásných 70 fps, render resistance na 16, všechno nastavení na maximum. Co máš ty za shadery? Tak ještě jste co ty? Jo. Pokud se něco pokazí, máte v rodu videa Zekirův pohled. Já jenom ještě nastavím. Začátek dne? Tak, mapa. A Chocapic 13v6 height. Jo. Spawn. Kolik máš FPS? A mapě. 60, 70, 50, 59, tak nějak to skáče. Tak já mám 80, nevím. Tak, taky, budeš přečíst pravidla? Co na druhé straně? Mať game mod 0, hrať na písmu, ničiť boky, nepokladať boky, ničiť mapu, mať všetky mody, hacky, cheaty, môžete behať, skákať, užiť si mapu. Jo, tak jo. A mapa bude výhradně pro Gora a Mega Zekira, mapa pro 1 až 2 hráče. Ahoj, to jsem opět já, pro vás již dlouho známá Lucka a mám tu pro vás další parkour mapu. Jak jste již jistě možná mohli odhadnout, natáčí to, to je dobrý, natáčí, jste ještě možná mohli odhadnout podle toho, z čeho je postavená, tak její název zní Birchwood Map. Stavila jsem ji něco kolem 3 hodin. A dnes mám stavitelskou náladu, dnes dopoledne jsem pro vás dokončila tu předchozí s názvem Coal Map. Tu už máme natočenou, že? No. Dobrý, teďka nebyl jistý. A dost chození kolem horké kaše a pojďme se věnovat této mapě. Je to zase klasický parkour, takže klasika, na kterou jste už zvyklí. Je to taky první mapa, kterou stavím na verzi 1.10.2, jelikož Goro řekl, že dnes dělal upgrade serveru. Ty kráso, na to si možná teďka už hrajeme na 1.12. No, no, skoro 2 roky, rok a půl. Upgrade serveru právě na tuto verzi, tak jsem si řekla, proč to samozřejmě hned nevyužít. Tato mapa se skládá z pouze jedné místnosti, ale je celkem dlouhá, i když není vůbec těžká. Například tam vůbec nejsou těžké skoky, jako například 4 bloky nebo 3 a 1 nahoru. Zekir? Okay. Takže je sice vysoká, ale není tolik široká a už vůbec ne těžká na dokončení. Tak tady hodně štěstí. Datum započatí stavby, tyhle to slunce mě irituje. Datum započatí stavby mapy je 1. srpna 2016, 16.41 a datum dokončení 5. srpna 2016, 20.00. Máme. Zeky nemusí natáčet, ale co už. Dobre, ještě zde je možnost vyspat. Tak je v něm drevo. Menší projišťka pro Gora. A tady mám nějakou knížku. Alebo no. Prostě mě tu vždy naskakují ty blbosti pravo hore. Jaké blbosti? Jo, tyhle ty. A nevím, že to má nějaký... Počkej, já tu mám nějakou knížku. Aha. Tak momentík. Počkej, je tady něco o tobě. Vydrž, ještě nejezdi. Tak. A... Já jsem si to myslel, je to v té knížce, klidně ti ji hodím. Udělá to něco? Podívej, klidně se půjdeš podívat, vozíky. Taky jdem? Tak ty dneska jsi nějak potichu. Tak, nový mikrofon je všetko počuť. Ale... Microsoft ti kři. A já už asi chápu, proč to bylo z bezpečnostních důvodů, abys nemohl zničit ty torčky. Tak to je dobrý.
Ach jo. Tak, tady už vidím tu místnost, jo, celkem velká. Progora, ukáž, knížka. A, dobrý, už si to můžu vrátit prej. Takže... Zkuste si můžeš ničit. Ještě se musím koukám nastavit tohleto. A ještě ti vrátím OPčko, tak počkej. Já si myslím, že mi to mohlo sednout takto celý čas. No, bylo to obsaný. Před vámi se nachází ta místnost tahá do výšky Y100. Trochu mi to připomíná tu Hardcore Sandstone mapu. Má to podobnou barvu. Já to vlastně zatím neviděl, nebo já nevím, jestli jsi viděl ten trailer, to krátký video. Viděl jsi? No, tak kolik tady máme řad? Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest. No, ale taky 6,5 řad, to bychom mohli dát, ne? Co myslíš? Dáme to? 6,5 řad? No, sorry. Ježíš, já jsem spadl. Já jsem blbec. No tak na to kašlu, počkej. Musím docela daleko a skákat se mi to znovu nechce. Byl jsem tady na tom bloku. Hackuje. Prý hackuje. Ale tady na tom bloku jsem byl, takže takový hack to asi není. Mám zase dať. Spam. Na Boj. budouce poprosím, namísto vody lávu. Nemusím stále zabíjet. Tak není to jedno, jestli se zabije sám, nebo jestli se zabije láva. Já o to bude skoro. Navíc byl láva, tak tady ta mapa by asi dlouho nevydržela. Na budouce nemusí být střeva na padě. Za chvilku kam pustil? Ty už pustil dva checkpointy, jo? Ale jestli to musím říct. Všechno ostatní je tak normální, ale ta voda, to je mrtě nezvyk. Jasně, jsou na klávesnicu, no. Ty máš Tam vlastně novou prostě jako... klávesnici, co? I To je sluchátka. headset. Co jsi vlastně tak koupil, jestli to můžeš takhle říct ještě do videa? Zekir. Co jsi tak koupil? Popíš. Já tě aspoň trošku dožedu. Tak já jsem zatím spadnul jenom jednou, ty kráso. Že by mě to dneska nějak šlo. To bych mohl dát, co? Oh, dobrý, dal jsem to. Další. Taky ještě píše. Ale lidi, teď se stalo něco neuvěřitelného, v parkouru nečekaného. Předběhl jsem Zekira. Ne, jeden blok, to nesnáším, to je taková blbost. To první jsou teda ty sluch... Ne. Tak to vidíš, tak najděte. Prvé je myška, druhé klavesnice a potom jsou sluchátka. Ty krása, to jsem dal nevím jak. Ty vole, jakože ty mě skáš do ksichtu, no. Já jsem teďka nějak úplně přeskočil, nevím jak. Ty krása. Tak si taky dej celou hru spam point. Ať nemusíš skákat se od checkpointu, ne? Tak Ty, dneska nám to nějak jde, co? no. Ježišmarja, to málo přelítnul. Tak. Ježiši, já si chtěl spam point. Hele, Zekir, ale jsme v půlce. Ne, já jsem spadl. No tak, spadl jsem po druhý už dneska, no. Kill. A ještě jsem si tam dal ten spawn point. Už nechtěl skákat znova celý. Zekir, mám takový dotaz. Dovedu si představit, než to prosím tě. Dovedu si myslíš představit, že jsme každou mapu skákali bez těch spawn pointů? Ježiši, proč jsem zase spadl? Co, dobře, Nebo dobře. nám velmi dlouho. Teď se vzpomínám třeba na tu oranžovou.
No tak, to sú tie checkpointy, no asi. Dobre, tak ale si spomínaš ešte tenkrát tú oranžeru, to sme skákali v zimne. Tá veľká, ale si pamätáš ešte dve veľké miestnosti. Tam myslím, že žiadne checkpointy neboli. Už sme skákali ešte teďka. Ale tady mám ty deadpointy a já je musím vypnout. A já přemýšlím, jak se to dělá. Options. Až mi nemapu? Jo. To je zbytku, nebo... Details? Ne. Kurňa, jak se to vypínalo? Jsem to věděl, ale si to nepamatuju. Controls? Tak máš Ne. teraz FPS-ok. 78. Waypoints. Z 10-8, hej? Jo. Máme tie isté shadery. Jo, ja som to přepínal. Ja mám 110. Máme, že Dobře, si jak tak ty, dobrý. tak ty natáčíš to Shadowplay, já natáčím tím bedikem, tak to třeba dělá ten rozdíl. No, možno. Bude ti Jo, nejaký zkoušeli jsme dneska před máš... natáčením, mě taky zkoušel pomáhat nastavit Shadowplay. A nějak to bugovalo, takže jsem se na to vykašlal a zapnul jsem bandicam. A dám tohleto, ať něco vidíme. Ne, já jsem blbec. Možno to je tým bedinkom, alebo divne, keby že máš o jednu generáciu lepší procesor a teraz takú lepšiu grafiku ako ja, máš menej FPS-ok ako ja. Taky těch 70 se to tak krásně hraje. I to video bude koukatelný. Vlastně můžu začít renderovat na 60 FPS, co? Full HD 60 FPS. Že jedu po 60 s FPS-kama. Ale ještě mi to možná mohlo být. Já jsem si Bandicam nastavil, aby mě to natáčelo na 60 FPS. Tak to možná, že to není locknutý. Keď ti tam skáče viac ako 60, tak... Teďka Bude mám třeba locknuté. 63, teď to skočilo na 77. Tak to A je nejde blbý. dobře přes tu 80, takhle to řeknu. Rozdíl nejako vždy si tak 100. A v Minecraftu to locknutý já nemám, ty jo. Ty FPS-ka. Zapíš, že v trojku, tak ti to FPS-ka spadne, lebo tam... Dobře, tak já nemám F3. Já mám nahoře toho show FPS zapnutý. Teď tam to Pohodě. vidím. Ale i na Bandicamu mě to vidím, že tady mě to taky blikají ty FPS-ka, ale jsou stejný ty čísla. Tak kde chceš? Ty už Mě budeš... to dal na začátek, nevím prečo. Ne, kde jsi byl? Teď jsi byl až nahoře? Už? Nebo kde jsi byl? No. To zabilo, mě to dal na začátek, nevím prečo. Je to tam Tak mě již spawnpoint. tak spektátuj zase. Nech se ten kreativ a natáčejně. A to budu mít za chvilku taky. Jeden řádek už jenom. Tamhle to vlastně ani není celé, ty dveře jsou v půlce, takže... To je taky, tyjo, ty, tebe se stává pomaličku lený, ty jsi hrozně potichu furt. Čo hovoriť? Ne, tak třeba... Co jsi dělal teďka přes vánoční prázdniny? Jak jsi užil Vánoce? Co jsi dostal? Jak jsi oslavil nový rok, ty vole? Toho je. Tak já čekám, tak hovor. První čas som bol, tak som hral väčšinu. A som bol vonku. A jo? Tak všetko. Neměli jste někde naboroční ohňostroj? A ne, pro mě nějako. Ani v té spisky si nebyl? Ne, to jsem byl. A Silvestra jsem byl iba tu. Jo. Tak to bys to vždycky mohl chodit, ne? Od domova. Víš, to máš si říkal, kolik 2 kiláky, to jsou do spisky. Jakože vidět, viděl jsem, hej, ale... Že my jsme nemali nič také. No Teď jsem na tak. vesnici. Tam je kolik tam je? 2000 obyvatel si nějak mám pocit. No, a tak aj to niečo bolo, ale zas. A to spíš bylo soukromí, ne? Konec první místnosti? Jaký dali jsme to?
A trvalo na to 14 minut. Mám na stopkách. Pokud chcete, můžete se tu na posteli vyspat. Používali jsme někdy vůbec ty postele? No, přeji vám, dohráli jste mou další mapu, její název zní Birchwood Map, tak snad se vám líbila. Myslím, že ani nebyla tak těžká, že nakonec nebyla ani tak těžká. Co myslíte, taky byla těžká? Pohoda. Já to taky myslím. Celkem se tu položila 14 377 bloků, což je takový průměr. Už mám zase pár dalších nápadů na následující mapy. Tak hodně štěstí a zase někdy u mojí další mapy zatím. Ahoj. Tak taky. Dáme si kreativ. Dáme miniaturu, ne? Co ty na to? A já bych chtěl, pokud možno, s těmi 16 render distance, jestli bude vidět celá mapa. Kaž. Jo, hele, že by? Nice, tamhle to vidím, že já bych se teďka přesunul nějak takhle. Ale tam je vesnice. Ale tady potřebuji vidět celá mapa, ukaž. Nice. Dáme já to taky skvělý. Já si budeš muset načít znova, ne? Jo, se ti přenačte mapa. Víš, co je vtipný? Ty dva naše stíny tam dole. Tak to je dobrý. Ty jsou dobrý. No. Tak jo, tak já fotím. Já mám. F1, F2, já taky. Tak jo, lidi, tak my to tam pro dnešek ukončíme. Děkuji za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo. Pokud vám zapomeňte ohodnotit, rádi se vaše hodnocení přečteme. Tuhle mapu jsme stihli vážně rychle. Mám na stopkách 16,5 minuty. Kdyby takhle byly všechny mapy, to by byla paráda, co? No. Tak jo, no a zase někdy u další parkour mapy nebo dalšího videa se Zekirem zatím. Ahoj. Dos. Yes.